No. Takže můžem, dobrá. Tak jo, tak takže moji milí, dneska otvíráme úplně nový cyklus, biblický cyklus, který je pro všechny, ale hlavně pro ty, který teda baví Bible, chtějí nějak hlouběji proniknout a porozumět knihám Starého zákona. Tady mám prezentaci nějakou, tak já to rovnou přehodím. Možná hned na začátku bych po vás chtěl asi jeden domácí úkol, který byste vždycky měli do toho dalšího setkání, že byste si vždycky předem přečetli požadovanou knihu, jo? Na to setkání, který budeme probírat. Takže příště máme knihu Genesis, tak kdybyste si do příště mohli přečíst knihu Genesis. Kdo třeba máte takovej ten dojem, že za ten měsíc je to pro vás jako velký sousto, jo? Tak kdo byste chtěl, tak vám můžu úschovnou poslat MP3 nahraný Bible, tak si to můžete poslechnout. Kdo třeba jezdíte autem nebo něco, tak není problém. Pošlu to možná vám všem, a kdo prostě budete chtít, tak si to prostě stáhnete. Já myslím, že tam je asi 20 stažení, tak kdo byste chtěl, tak asi to zřejmě na to bude stačit. Tak vám pošlu tady tyhle ty MP3 a bude to pro vás asi jednodušší. No. Ale čtěte, to je zase lepší, jo. No, můžete to číst takoby něco jako román, spíš jde o to, abyste si znova připomněli, co tam všechno je napsané. Nemusíte úplně nad tím nějak významně jako hloubat, ale můžete. A jo, můžete, až se o tom budeme bavit, až budeme ty jednotlivý, já nevím, takový ty postavy a ty scény tam jako rozebírat, tak abyste si vzpomněli a znali trošku to pozadí právě z toho, že to máte nějakým způsobem oživený. A taky to bude o tom, že jako určitě, když budu mít vždycky ten seminář nad tou jednotlivou knihou Bible, tak vám ji nebudu jako převypravovat. To je právě ten úkol, že vy si ji teda přečtete a potom s váma budu jakoby rozbírat některé věci a nějaký kontext a třeba s ukazatelem na nový zákon a tak. Takže takhle budeme číst ty jednotlivé knihy každý měsíc. Asi možná, až projdeme Tóru, těch prvních pět knih Mojžíšových, tak si potom udělám takovou jako reflexi, jestli vás to vůbec baví, jestli jsem se trefil jako do černého, že to je zrovna ono. Kdyby ne, tak pak zase můžeme přejít jako na jiný téma, ale když se to setká s tím, že nějakým způsobem vás to bude bavit a je to něco, co jako v čem se nějako všichni poznáme, že to je pro nás, tak jsem schopen v tom jako pokračovat, dokud třeba kazatel mě nezastaví a tak. Jo. No, takže projdu další slide. Tady v tomto cyklu nás budou zajímat jakoby ty příběhy Bible v nějakých souvislostech. Proto právě je důležitý, abyste si to četli nebo nějak naposlouchali. Osobně předpokládám, že jak tu jsme, tak všichni věříme, že prostě Bible je teda neomylné Boží slovo, a že všichni, když jako čteme Bibli, tak vlastně to jako bereme tak, že tam nějak odkrýváme to velký boží tajemství spásy, také se něco zásadního dozvídáme o tom, kdo je Bůh, že ten skrytý Bůh se nám tam postupně odkrývá, že teda nezískáváme pouze nějaké informace z Bible, ale že vlastně postupně poznáváme samotného Boha, poznáváme ten jeho plán a vlastně i ve světle toho písma nějakým způsobem poznáváme sebe. Nebo nějaký náhled jako na nás. No, je to tak, že on si to tak zvolil, je to boží cesta, on nám dal písmo, on nám dal Bibli, je to jeho boží slovo, který vlastně tady v tom otřesitelném světě je takové to stále pevné, můžeme se o to opřít, víme, že to je něco stabilního tady v tom všem nestabilním a Pán Bůh skrze to prostě k nám nějakým způsobem mluví. Když teda čteme písmo, tak jak jsem teda řekl, my se dozvídáme něco o něm, o jeho záměrech, pak teda i něco podstatného o nás samých, proč jsme na tom světě, jaký smysl má náš život a jako existence nás jako lidstva,
to je právě to, na co Bible nějakým způsobem dává odpověď a na co se lidé vlastně bytostně ptají. A čím víc jako nějak jsme v tom, tak vlastně jsme schopni těm lidem odpovídat na tyhle ty věci, protože ano, jako já si myslím, že pro ty nevěřící je to častá otázka někde uvnitř, proč jsem tady, co tady dělám, jaký je vůbec záměr tady s tímhle tím, je tady vůbec nějaký záměr. Jak už mnozí z vás jako biblistů asi víte, tak Bible není jedna kniha, ale je to celá knihovna. Kolik má Bible celkem knih? Víte to někdo? 66, perfektní. Z toho Starý zákon 39, Novej 27. Já vás neskouším, to jen tak jako... No a my teda víme, že ty autoři a hlavně v těch, ty autoři těch starozákonních knih žili teda v různých dobách, kulturách, uspořádání, oni se neznali jako navzájem. Ta Bible, dejme tomu, byla napsána v rozmezí nějakých 1500 let plus minus. A když si tady to jako uvědomíme, tak v podstatě můžeme jenom úžasnout na tou skutečností, že právě tam se v tom všem odráží právě to boží autorství. Jo. Bereme to tak, že Bůh je nejenom takový ten skutečný autor tady té knihovny zvaná Bible, všech těch příběhů, historie, žalmů, proroctví, ale je především jakoby ten režisér, který jako je v těch příbězích aktivní. Jedná, protože je to celé o něm, o jeho díle, o jeho záměrech. A když si jako přečteme tu Bibli od začátku až do konce a přemýšlíme jakoby nad tím, nad těmi příběhy a tak, tak vlastně jako zjistíme, že prostě ten příběh má nějaký zlatý rám a my se v něm prostě pohybujeme, ale k tomu rámu se ještě dostaneme. Takže záměrem tady toho cyklu je odkrývat ty knihy Starého zákona tak, aby nám propojovala celý ten velký příběh spásy, božího záměru, který je ukrytý v těch knihách Starého zákona a nám teda plně zjevený v Kristu Ježíši. No, bez znalosti těch knih Starého zákona si nejsme úplně schopni jako porozumět a uchopit takovýto spasitelný dílo Pána Ježíše Krista. Byť třeba já jsem si taky jako první čet prostě Nový zákon, ale pak, když jsem šel do Starého zákona, tak se mi postupně odkývaly věci, které jako kdybych si ho nepřečet, tak asi to nepochopím. Jo. Celý ten náš cyklus bude o tom, teda aby nás nebo vás Bible znovu nadchla, měli jste touhu si ji číst, znovu otvírat, ptát se, nalézat v ní odpovědi, aby vás bavila, znovu vám nějakým způsobem zachutnala, to je jakoby ta ambice, aby nějak jsme pronikli do toho Starého zákona tak, aby nás to jako znovu nějakým způsobem nadchlo. Tam, a to jsem vám poslal i jako mailem, že vlastně tam je takový to motto z Nového zákona z Lukáše 24, 13 až 33, nebudu to číst. A je to tady ten okamžik, kdy vlastně Ježíš jde, kdy učedníci jdou z Jeruzaléma jako do Emaus, jsou vlastně frustrovaní tím, co se v Jeruzalému stalo, že vlastně Ježíš byl jako ukřižován a oni jsou z toho takový zmatený. A Ježíš se k ním připojí, chvilku jim naslouchá, pak se jich začne ptát a poté, co se jich ptá, tak jim vlastně začne sám odkrývat vlastně texty Starého zákona, což vlastně je hebrejská Bible. A potom, když teda postupně až přijde tady k tomu okamžiku, kdy se jim Ježíš odkryje, když jako lámal chléb, tak vlastně a nějak zmizí před jejich očima, tak oni potom teprv jako si řeknou v tom 32. verši, což nám srdce nehořelo, když s námi na cestě mluvil a otvíral nám písma. No a jaké písma nám jim Ježíš odkrýval? No právě ten Starý zákon. Tak tady vidíte, jak je to důležitý. Jak je důležitý se tím Starým zákonem zabývat, protože Ježíš právě tohleto dělal
učedníci to potom jako dělali, že vlastně, když kdykoliv se tam mluví o písmu, že vycházejí z písma, odkazují se na písmo, tak je to právě starý zákon, nový zákon ještě sepsán nebyl. Tak tady od toho cyklu vlastně bych nechtěl jakoby nic rutinního nebo něco mechanického, nebo opakovat něco, co už jakoby znáte, když jste sami Bibli četli nebo jste, mnohokrát jako slyšeli, ale budu se prostě snažit tam nějaké věci prostě propojovat a ukazovat na ně. No a i když tady ten cyklus bude o starém zákoně, tak nebude jenom o starém zákoně, protože jako ta hebrejská Bible ukazuje na Krista a připravuje tu cestu na příchod Mesiáše, na jeho smrtící oběť, což je důležitý, která se odehraje na kříži. A je to tak, jo, když třeba s Kájou čas od času navštívíme Izrael, jo, což tak jako tam jakoby vždycky tak nějak nově jakoby tím, jak ty místa jako procházíme, tak tam jako často jako zakusíme nebo zažijeme takovou jako tu hloubku těch textů starého zákona, zvláště když je to spojený s nějakým místem nebo s nějakou událostí, jo, kde se to odkazuje jak na ten starý zákon, tak i vlastně přímo na Pána Ježíše Krista, i třeba přes ten starý zákon. Jo. To je takový jako zajímavý a ještě v tom Izraeli to má takovou zvláštní vůni a prostě nějak se vás to jako nějak jako dotýká. Takže starý zákon nás připravuje na tu zvěst evangelia a my víme, že teda evangelium je dobrá zpráva, no a pokud má zaznít ta dobrá zpráva, tak musí ještě předtím zaznít ta dost špatná zpráva. Jo, o pádu člověka, o dějinách lidských, že svět prostě v mnoha ohledech leží ve zlém, že i když je Hospodin svrchovaným Bohem jakoby nadevším, tak stejně jako vládce tohoto světa je ďábel, byť jako do času. Starý zákon nás připravuje na tu Kristovu oběť, na vzkříšení, zjevuje Boží království, mnoho vysvětluje z toho, co my můžeme jako vnímat pod tím, co je Boží království, nebo očekávání budoucího věku. Jo. Starý zákon taky má svoji docela velkou eschatologii, teda nauku o poslední době, o tom, co nás jako čeká. Spousta těch věcí se naplnila a spousta těch věcí ještě čeká na to, že se teda naplní. A mají se vykládat ve shodě s tím novým zákonem, má se to nějak propojovat. Všem těm novozákonním událostem, výrokům nebo zaslíbením bychom asi nerozuměli, kdybychom prostě neporozuměli tomu poselství starého zákona. Jo, někdo řekl, že starý zákon je takový plnotučný úvod do toho nového zákona. Jo. Má v sobě jako mnohá poselství, včetně teda toho budoucího věku, o tom jsem mluvil, o těch posledních věcech. No a díky prorokům, kteří píší v různých etapách starověku ty svoje listy nebo psali, tak máme potom to novozákonní poselství v podstatě jako docela srozumitelný a nádherně to do sebe zapadá. I když samozřejmě ne všechno je srozumitelný, jo, taky je otázka jako to prostě najít, nějak to propojovat. Samozřejmě, že spousta věcí jakoby i nesrozumitelná, byť se tím člověk zabývá. Takže umíte si sami jako představit takovéto plné uchopení nového zákona, jeho poselství třeba bez proroka Izajáše, kterého Ježíš jako mimochodem docela často citoval. Jo, umíte si to představit, kdyby jako nebyly tam ty novozákonní, nebyly by tam ty starozákonní citace třeba v těch evangeliích, nebo i třeba v dopisech apoštola Pavla, co by třeba nám jako zbylo, jo, z toho nového zákona. V podstatě vlastně bez starého zákona ten nový zákon v podstatě ani nejde jako uvařit. Jo. Jako
nad tím budete přemýšlet, kolik vlastně citací ve všech těch evangeliích a potom ještě v dopisech apoštola Pavla je, tak vlastně jako zjistíte, že to je prostě protchnutý, je to protkaný prostě starým zákonem, odvoláváním se na starý zákon a k pochopení prostě spousty nějakých věcí. Takže budeme probírat ty jednotlivé knihy starého zákona v různých souvislostech, budeme v nich hledat nějaká obecná témata, bude nás třeba zajímat biblická moudrost, bude nás zajímat třeba jakoby poezie, což jsou třeba žalmy, historie, proroctví, mudrosloví. Každá z těch knih má nějaký svůj charakter, žánr, a nebo v nich prostě nalézáme třeba tu kombinaci nějakých těch jako žánrů, ale je dobrý o to vědět, že prostě tady ta konkrétní kniha má nějaký svůj žánr a že musím vědět, že to tak je. Jo? Jinak prostě zase se mi jako může stát, že to vyhnu někam, kde to úplně být jakoby nemá. Proč se zabývat starým zákonem? Když čteme ty texty, tak se najednou ocitáme úplně v jiné době, úplně v jiné kultuře. Přesto nám ty všechny postavy jsou v něčem blízké a jako nějak autentický. Jo? Když se podíváme třeba na příběh jako Josefa, tak samozřejmě, že asi žije v době, která je v mnohém pro nás jako nesrozumitelná. Asi bychom se divili, nebo ono ani i o tom Egyptě všechno není tak odkrytý, jako, takže prostě kulturně je to pro nás určitě jako vzdálený, ale když čteme ten samotný příběh o tom Josefovi, tak vlastně ten Josef samotný vám je velmi blízký, je to skoro jak přítel, který sedí vedle vás a vy sledujete jako ten jeho osud a je to pro vás naprosto srozumitelný, jo? Což v tom je ta Bible jakoby krásná, že v podstatě, když vypráví ty příběhy z těch různých dob a tak dále, tak vlastně vy těm lidem rozumíte, víte, jak se cítí, jsou tam jejich emoce, je tam jejich prostě prožívání. Ježíš například nahoře blahoslavenectví, kde jsme teda s Tomášem, Bárou, s Kájou teďko letos prostě byli v Izraeli, tak tam asi víte, Matoušovo evangelium od 5. do 7. kapitoly, tam probíhá to kázání nahoře. A tam Ježíš se odvolává, často prostě říká, bylo řečeno ústy proroků, nebo psáno jest, nebo jo, psáno jest, a já však vám pravím. Tak vlastně v mnoha těch oddílech, kde Ježíš jakoby se vrací k těm přikázáním božím, tak se vlastně odvolává. A proč si myslíte, že to takhle Ježíš opakovaně řekl? Jo? Že psáno jest, ale já vám pravím. S kým tam vlastně Ježíš jako polemizuje? Co myslíte? Proč to vůbec jako říká? Jo, psáno jest, jasně, tak to je ve starém zákoně napsaný a teď já vám něco říkám. Tak jak to myslí? Jo, tak jako s kým tam vlastně vede jakoby tu samotnou polemiku, jestli teda s Mojžíšem nebo s někým jiným, tak asi s Mojžíšem určitě ne, ale s těmi zákonníky a znalci písem, jo. Ano, ano. Ježíš asi úplně nepolemizuje s Tórou, ale polemizuje s vykladači Tóry tak, jak to Pán Bůh ve skutečnosti opravdu myslí a proč je to napsané, jak je to napsané. Co je tou podstatou, co je prostě zatím. Proto je asi důležitý pochopit, číst jako Tóru a znát prostě proroky. Odkud Mojžíš přinesl zákon? Prosím? Z nebe, ano, to je teda z nebe. Z hory, a jaké hory? Sinaj, ano, Choreb, ale taky, ano, správně, Kájo. Aha. A ano, prosím. No a kde Ježíš vykládá Tóru? Zase na nějaké hoře. Jo. Sice to není jako hora Sinaj, ale je to prostě hora, kde nějakým způsobem promlouvá, je to taková určitá symbolika.
když, nebo například kniha Levitikus mluví o porušení zákona, jo, mluví o obětech za hřích. Ježíš nejen vykládá zákon, ale on sám se stává tou smírčí obětí za veškeré to porušení zákona. To je jako důležitý, jo? Nějak se zorientovat a rozumět tomu, proč se a jak ve starém zákoně píše jako o obětech. Hlavně v knize Levitikus, ale samozřejmě na mnoha jiných místech. Jo? Tedy Ježíš naplňuje zákon i spravedlnost, přináší oběť a sám ustanovuje vyšší spravedlnost a to je milost a smíření. Jo? A právě to asi bez starého zákona úplně nelze pochopit. Jo? Musíme tady tu souvislost asi znát, rozumět těm obětem nějak a tak. Jak to bylo s milostí ve starém zákoně? Je tam zjevena milost a nebo není? Co myslíte? Tak Martin Kevy, že ano. Proč tam byly ty oběti? Jak teda začíná jako desatero? Když se podíváme do toho desatera, jenom do těch prvních dvou veršů, jo? Exodus 20. kapitola 1. až 2. verš. Bůh vyhlásil všechna tato nařízení, jo, přikázání. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, já jsem tě vyvedl z egyptské země, z domu otroctví. Takže nejprve přicházejí slova ujištění o záchraně z Hospodinova slitování, a poté přicházejí slova přikázání. Jo, tak zvláštně postavený je to. Jo. Takže Hospodin nejprve spasil, zachránil Izrael, aby mohl jít cestou jeho vůle a naplňování božích přikázání. Tak to vám něco už připomíná, ne, z našeho života. Není to tak, že nejprve musí Izraelci naplnit skutky zákona, aby mohl být Izrael zachráněn nebo spasen, ale jsou předem spaseni z milosti, aby mohli žít k boží slávě jako vyvolení a zvláštní Hospodinův lid. A už teďko si jako můžeme ukázat, třeba jak někdy jako my jako křesťané můžeme některými stereotypními výklady celkem třeba mylně podsouvat jako ortodoxním židům, že oni rozumějí to, že tak jako, že třeba musí naplňovat skutky zákona, aby byli spaseni. Tak to by takový ortodoxní žid by se vám možná tak trošku vysmál, jak vy mu vlastně předkládáte, čemu on vlastně věří, co si on myslí, proč se řídí nějakýma přikázáním a proč naplňuje prostě skutky. On ví, že je naplňuje, protože ho Hospodin zachránil, že vyvedl z egyptské země, ale samozřejmě, že i v tom přeneseném slova významu on tomu i rozumí tak, že když každou sobotu slaví šabat, takže ví, že Hospodin ho vysvobozuje i v tom jeho životě. Jo. A proto teda oni naplňují ty věci, kterým Hospodin přikázal. Jo, že třeba, že jsou zákonničtí a že se drží těch svých předpisů, že skutkaří a nerozumějí jako boží milosti. Oni nerozumějí boží milosti, kterou přinesl Kristus, ale rozumějí tady ty milosti, kterou jim Hospodin přinesl skrze desatero, skrze toho, co jim přináší na tom Chorebu. Tomu oni rozumí, že to je milost. Jo? Tak jde spíš o to, abychom někdy jako opravdu, a proto je důležitý se tím starým zákonem jako zabývat, znovu si třeba oprášit některé věci, protože i ty ortodoxní židé v rámci třeba z toho svého rabínského judaismu v tom svém předporozumění, jak oni rozumí těm textům starého zákona, tak ví, že jsou zachráněni z milosti a každý ortodoxní žid ví, že tím dodržováním Tóry se jako nezasluhuje tu záchranu, že to není tím. Naopak ví, že byl zachráněn proto, aby se stal zvláštním vlastnictvím Hospodinovým a aby žil k boží slávě jako světlo k národům, jak nám potom odhaluje třeba jako prorok Izajáš. Jo? Když se zeptám, víte, jak vypadala truhla úmluvy, schrána úmluvy? Kdo jste třeba viděli dobyvatelé ztracené archy, tak takhle nějak podobně, ale on to asi špatně vidět. Tak asi zhruba víte, že v podstatě je to nějaké pozlacené dřevo, uvnitř bylo to desatero uloženo, ty dvě desky,
Nahoře je víko. Jestli pak víte, jak se tomu víku říká? Slitovnice, jsem to tam i napsal. Ale já vím, že to víš, Tomáš. Teď se toho dotknem. Velekněz jednou za rok vystoupil do svatyně svatých a pokropil tuto slitovnici krví. Jo, jednoduše nad tím zákonem je jeho slitování odpuštění. Jo. Když si to představíte, že to něco symbolizuje, že uvnitř jsou jakoby ty desky a to boží přikázání, nad tím je to víko, tomu se říká slitovnice, tak právě proto, že tam je to hospodinovo slitování nad zákonem, nám to tak jako hezky symbolizuje. A teď na tom víku ještě něco je. Co tam je? Cherubové, dva. Jo. Zvláštní je, že to Hospodin dává příkazem, když zároveň dává striktní zákaz cokoliv spodobňovat, já nevím, nakreslit, vysochat, cokoliv. Prostě měli ten zákaz, protože i ta doba prostě byla taková, že vesměs, kdo v té době něco vytvořil, tak to prostě byl nějaký kulticko-sakrální artefakt, prostě sloužící k modloslužbě, prostě k nějakým tady těm věcem, který právě Hospodin jakoby zapovídá, proto opravdu mají takový ten striktní zákaz a ortodoxní židé jako doteď, ne prostě. A přesto tady je taková výjimka, kdy prostě vidíme, že prostě mají vytvořit jakoby dva cheruby, které jsou na tohletou slitovnicí, dva cherubové, které vlastně jako i symbolizují ten když to řeknu, prozatímní zákaz ke vstupu ke stromu života. No, takže odpověď tedy je, že celý starý zákon je o milosti a slitování a v novém zákoně je to naplněné v Kristu Ježíši. Ano. No, je to jako symbol, který střeží zatím jakoby ten... Aspoň si to myslím já, jestli k tomu máte nějaký jiný výklad, tak klidně to doplňte, jo. Může být ještě jako nějaký hlubší význam toho, proč tam jsou jakoby ty cherubové. Ale určitě se k tomu ještě vrátím, k těm dalším knihám, protože se budu o té truhle úmluvy prostě bavit ještě hloubš a k tomu se ještě dostaneme. Tady to je zatím takový úvod ke starému zákonu. Jo, takže jak jsem jako řekl, že vlastně starý zákon ukazuje na milost a slitování, je to teda naplněné v Kristu a proto Ježíš říká, že nepřišel zákon zrušit, ale naplnit. My to někdy často vidíme jenom tím filtrem toho kázání nahoře, že on tam furt něco říká a že dává jakýsi nový přikázání a to je to, že přišel naplnit. Jo? Ale přitom přišel naplnit, je to mnohem hlubší a přišel naplnit to, co třeba znázorně třeba ta skrána úmluvy, jo. Že to je ta veškerá symbolika toho, že to je o té oběti za hřích a je to o tom slitování. On přišel naplnit starý zákon, nebo zákon. A hned to dává takový ještě jako nový jiný rozměr. Takže ač vám to třeba může připadat jako paradoxní, tak je to vlastně celé o cestě spásy a slitování, byť teda ve starém zákoně tečou potoky krve. Jo. Mně to je jasný, že to není úplně jednoduchý. No a stejně jako židé ve starém zákoně, tak i my jsme spaseni z milosti obětí Ježíše Krista. Ne teda, jako, že by oni tomu rozuměli, takhle jsem to nechtěl říct, ale prostě my to tak jako přijímáme, ale ten starý zákon jako na to ukazuje. Abychom i my mohli, a v tom je jako ta podobnost, abychom mohli žít k boží slávě a naplňovat tak jeho záměry. Jo, když čteme, že Kristus je konec zákona, tak ten řecký text telos, který je třeba v Římanům 10.4, jakože Kristus je konec zákona, tak se dá i přeložit, že to je jako cíl zákona. Jo. On teda je to hlavně jako ten konec, když se podíváte na ten překlad, ale ten cíl tam platí taky. Takže během tady toho cyklu se budeme snažit odpovídat na ty důležité otázky toho starého zákona a klidně je možné, že třeba na konci tady toho cyklu budete mít těch otázek ještě daleko více, než jste měli teďko, než předtím a to je dobře, to taky jako beru, jako, že
to je ten úspěch, když budete mít ještě více otázek. Jo, protože i křesťan, který jako žije třeba nějak vnitřně uchlácholen, že vlastně všemu v písmu rozumí, že už Bibli četl, že ji zná, že vlastně už se nechce jako narušovat ničím novým, co by ho nějak rozrušilo nebo by nějak narušilo ty jeho zaběhlé jako to logické vzorce myšlení nebo nějaký jeho předporozumění, tak to není úplně jako dobrý, protože tímhletím Bible nechce být v podstatě. Jo. Bible ano, chce jakoby narušovat tu tvoji komfortní zónu. Stejně tak to bylo nepříjemné farizeum, jo, a znalcům písma, když jim Ježíš právě vykládal Tóru, ukázal jim na nějakou tu podstatu tady těch věcí, jako ten rabi a prostě učitel, a začal odkrývat jakoby ty hloubky a smysl, význam těch starozákonních knih, no tak oni byli naštvaný, že jo, protože jim narušil tu jejich teologii, on jim narušil tu jejich komfortní zónu a prostě nechtěli být v tom jako rušený, jak tomu rozuměli, jak to už od těch otců, jak oni to brali, prostě je to daný a tak, jo. Takže je možný, že prostě objevíte věci, které vás naplní radostí a třeba objevíte témata, které vás můžou i třeba znepokojit, právě vyvést z vaší komfortní zóny, ale to je z mýho pohledu jako dobře, jo? To je jeden z těch cílů. Jo, jak jsem prostě řekl, písmo vás nechce úplně chlácholit, dávat jenom nějaký jednoduchý instantní rady nebo nějaký poučky, ale to písmo vás učí jakoby opravdově hledat Boha a tím pádem, když ho jako hledáme, tak tím jako furt se děje to, že to nějak narušuje ty naše zóny a nebo nějaký ty stereotypy toho, jak my k tomu přistupujeme. Jo, jestli mi rozumíte, jako nechci to nějak jako relativizovat, právě naopak, že to, takže posuneme se dál. Teď dám pár nějakých otázek, na kterýma můžete přemýšlet a pak se k ním vrátíme, jo, na konci. Můžeme pak o tom víc jako by mluvit. Jo. Takže ty otázky se týkají toho, proč číst starý zákon, o čem jsme teda mluvili. A já k tomu přidám, jako, proč by nám nemohly stačit jenom ty novozákonní texty? Proč musíme teda číst ten starý zákon? Jo? A zeptám se ještě jako jinak. Jo? Je pro vás nějaká propast nebo něco, co vám vadí na tom starém zákoně? Co vám tam překáží nějak jako vnitřně? Je tam teda něco, co vám je jako spíš jako překážkou? A nebo je tam třeba něco, když jako čtete, tak je tam něco, co vám pomáhá tu propast nějak překlenout? Nebo je vám skutečně pomocí při četbě starého zákona? Máte nějaký osvědčený prostě recept nebo způsob, jo? Co je vám třeba pomocí právě to uchopení nějakých těch, jako aplikace nějakých těch principů, nebo to, co tam vlastně vyčtete, to si myslíte, že je pro váš život, že spousta věcí je tam opravdu, že se týká Izraele, jako je to specificky pro ně a je tam spousta věcí, které jako jsou dobrý pro všechny. No a teďko otázka z druhé strany, takže o tom můžete přemýšlet, já se k tomu vrátím potom. A teďko teda otázka jakoby z druhé strany, na kterou můžete už teďko odpovídat, je teda, nebo myslíte si, nebo co je podle vás stejné v novém zákoně i ve starém zákoně? Co byste řekli, že tam je úplně stejné? Tak je to, a možná to je hloupě položená otázka, tak Bůh, ano, je tam stejný Bůh. Tamhle Martin Sirová si to může říct, no já nevím. Je to stejný Bůh. I když vám někomu z vás může připadat, že ten starozákonní Bůh a ten novozákonní Bůh je trošku jiný, jo. V tom, jak prostě je takový je třeba přísnější nebo nekompromisnější a tak dále v tom starém zákoně. Ale ono to asi souvisí s tím, jak se Pán Bůh odkrývá postupně. Že to není hned, že nějakým způsobem tam pracuje v tom starověku s tím národem a s těmi národy a není to úplně jednoduchý, protože ty národy třeba přemýšlejí ještě úplně jinak. A on nemůže jako odkrývá se tak prostě, aby to pro tu v té době a tak dále. Asi si mi rozumíte. No, ne. Tak co se ještě teda nezměnilo, Kájo?
Když to říš, než si to je všechno, tak klidně můžeš. Lidství, ano, vztah Boha k člověku, bych řekl, vztah Boha k člověku, že pokud jako jsme, samozřejmě, pokud jsme jako nový stvoření, tak je to výrazná změna v tom postavení před Pánem Bohem, ale Bůh miluje člověka láskou, myslím si, dokonalou láskou každého člověka, který ho stvořil. A to právě souvisí s tím neměnným Bohem, nebo jak my v Bylině máme napsáno, že Ježíš Kristus je ten týž včera, dnes i na věky. Jo. Bůh mluví, jedná, oslovuje člověka a tak si jako třeba můžeme říct, že můžeme závidět Abrahamovi nebo Mojžíšovi, že Bůh s nimi hovořil jakoby napřímo, nicméně oni ještě neznali a neměli písmo, jak ho známe dneska. Jo, a jako, jak jsem už předtím jako řekl, jo, je tady nějaká velká kulturní propast mezi tím hlubokým starověkem a tou dnešní dobou, ale jako lidi dneska furt jako řeší takový podobný témata, jo, životní problémy, vztahy, emoce, vztek, hněv, neodpuštění, odpuštění, láska, smíření. A ty příběhy k nám prostě aktuálně mluví, jo, tak to je taky je protnutý jakoby celou tou Biblí. Jak jsem už jako řekl, Bible je teda knihou, která jako Pána Boha i Boží vůli nějak odkrývá postupně. A to zásadní zjevení přichází v Kristu, jo, ve kterém je teda nějaká plnost. Ale to ještě neznamená, že jako všechno víme a že všemu rozumíme. Jo. Ale prostě v Kristu je tam určitá plnost, to, co ve Starém zákoně není. Bůh v průběhu lidských dějin uzavírá ve Starém zákoně různý smlouvy a je v nich věrný. Jo. Už třeba v knize Genesis je tam celá řada smluv, ty jsou důležitý a my se jich potom příště dotkneme. A některé z nich mají dosah do dnešní doby, tak je jako dobrý o tom vědět, tady to si oprášit. Jo, nejedná se jen o tu smlouvu, kterou měl jako Bůh s Mojžíšem jako v Exodu, ale už jenom tak nějak Genesis je vlastně skoro plná smluv. Je tam třeba Boží smlouva s člověkem, s Adamem, myslím, Boží smlouva s Noem a Boží smlouva se stvořením po potopě. Jsou tam dvě důležité smlouvy s Abrahamem, a my si je taky příště připomeneme, jo? Jsou to takové dvě smlouvy, myslím, že jedna je ve 12. kapitole, jedna je v 15. kapitole. Obě to jsou smlouvy, kde nějaká určitá druh oběti, když to tak jako řeknu. A v podstatě jedna se týká smlouvy nebo zaslíbení potomstva a druhá zaslíbení země. A ta jedna z těch smluv se nás jako bytostně týká. Bůh v těch textech Starého zákona připravuje příchod Pána Ježíše Krista. Jo, někdo řekl, že Ježíš Kristus byl jako oděn do pláště Starého zákona, nebo do svitků, nebo do stránek Starého zákona. Jak jsem už řekl, Ježíš je naplněním Starého zákona, proto právě je důležitý mu rozumět. A i ty samotné evangelia bychom teda měli číst tou optikou Starého zákona a aby nám jako vůbec dával, aby nám ty věci tam dávaly prostě ten správný smysl, jo. A pokud v Novém zákoně čteme o pravém kněžství, tak právě ten pisatel, ten, kdo psal to evangelium, tak prostě předpokládá, že už o tom kněžství něco víme. Byť třeba chápu, že třeba Lukáš, když psal evangelium, tak věděl, že píše i pohanům, který plno věcem nerozumí, tak on zase snaží některé věci jako vysvětlit. Jo. A my třeba, co se týče jako toho samotného kněžství, tak my třeba víme z knihy jako Levitikus, co se tam o tom píše, budeme o tom mluvit. A je to důležité k tomu pochopení těch novozákonních textů. Jo. Pojmy jako království, prorokování, modlitby a uctívání, které máme v Novém zákoně, v nějakých souvislostech, tak jako ty pisatelé prostě jako předpokládají, že prostě čtenář ví na základě čtení Starého zákona, že víme, o co jde, že tam jsou často takové jako zmínky o tom, takový kratší a nikdo nic jako nevysvětluje.
co bychom věděli o modlitbě, kdybychom neznali jako těch množství modliteb v příbězích nebo v žalmech. Jo, co bychom věděli o modlitbě, které jsou třeba jako gejzír nebo prostě vychází z nějaký nejhlubší deprese, jo, utrpení. Jo, co bychom o tom věděli, kdybychom právě neměli texty z starého zákona? Možná, že by ty naše modlitby měly tendenci být mnohem víc plochý, nebo by byly možná víc jako mechanický. To je to, co se mi líbí, že třeba ta kniha Žalmu ukazuje, a to se mi líbí, že tam ty modlitby nemají nějaký mechanický charakter, jako, a nějaký takový jako zákonitosti, jako nevím, třeba jenom, že to visí jenom na nějakých proklamativních záležitostech, ale vlastně člověk tam může Pánu Bohu říct všechno. Žalmista ví, že Bůh ho unese, ať řekne pravdu o čemkoliv, co prožívá. A nakonec se může promodlit k tomu vítězství a k tomu odevzdání se Bohu a má to prostě obrovskou hloubku a je tam takový vnitřní vítězství potom. Jo. Nebo takové věci, jak bychom rozuměli třeba pojmu král anebo mesiáš, kdybychom neznali ty texty starého zákona. Jo. Pochopení toho, že Ježíš je v jedné osobě prorok, kněz a král, jo. A taky je zároveň soudce a mesiáš. Jo, jak bychom tomu jako rozuměli? Jo? Asi nějak jo, ale asi po svém a v nějakém jiném kontextu. Proč například v knihách královských, můžu klidně říct, že předtím knihách Samuelových, jo, a pak v knihách Paralipomenon, se ty historické události opakují a proč v některých se něco vynechává nebo něco přidává, ubírá a tak dále. Jo, když ty pisatelé psali vlastně skoro o tom samém, ale když se jako do toho pustíme a zvláště třeba ten konec Paralipomenon, tak vlastně zjistím, že to každý trošku psal trošku z jiné perspektivy a trošku někam jinam to vedl. Jo. To se taky dotkne a není to vůbec nic okrajového nebo nepodstatného. Nebo co nám vlastně plno těch textů vlastně jakoby sdělují, co nám Bůh říká do dnešní doby a tak, tak to všechno je prostě důležitý. No. Když třeba křesťané nejčastěji čtou nějaký text písma s nějakým předporozuměním, tak zároveň tam jako hledají, co je třeba zrovna jako zajímá, nebo čím zrovna prostě prochází a tak. Jo. A nás taky, jako nás tam můžou zajímat různá témata, které se dotýkají věcí, které my prožíváme, jo, které třeba můžou mít svoji oporu jako třeba v systematické teologii, nebo nás zajímají čistě ty příběhy a pak nějaká konkrétní aplikace. Nebo mě zajímá to boží jednání v těch samotných příbězích, abych teda pochopil to boží jednání v mém životě, jak asi Pán Bůh mluví. Jo. Zajímá nás, jak se třeba projevuje prostě boží majestát, svatost, svrchovanost, dobrota, moudrost, láska a milosrdenství. Tak jak o tom písmo vypovídá, ale hlavně jak se to mě týká, jako co já s tím. Nebo nás může zajímat fungování světa, společnosti, národa, rodiny a tak. Jo. Určitě nás zajímají principy božího požehnání a nebo prokletí. Jo, jak Bůh jedná s člověkem. Jaký má plán pro mě osobně. Jo. Jaká je boží řeč k lidem a co vlastně znamená prorocká řeč. A pokud Bůh mluví nějak osobně do našich životů, tak jak to vlastně dělá? Na to nám jako v mnohém právě, a i ten starý zákon dává odpověď, ukazuje nám to. Můžeme v tom prostě rozpoznávat Pána Boha, když pak jako procházíme nějakýma situacema, něčím. Jo. No, další, já to vím, že také mnohé zajímá, ano, Kájo. No, jako jednu konkrétní věc tam mám. V podstatě tady to byl takový jako fakt úvod do toho starého zákona.
A mám tady jednu takovou konkrétní věc, kterou teda připomenu. A pak se můžeme vrátit těm samotným otázkám. Jo, chtěl jsem jenom ještě říct, že třeba mnohý a třeba i mladí lidi, se kterými jsem prostě mluvil, tak je třeba zajímá ten starý zákon a hlavně ty teze o stvoření a tak dále z pohledu vědy. Jo. Jestli prostě můžu se, jako jestli můžu brát Bibli jako vědeckou knihu nebo historickou knihu, tak samozřejmě, že co se týče jakoby historie nebo nějakých jako vykopávek, tak tam si myslím, že ta Bible je stále víc a víc jako o tom třeba, jak byla brána před 150 lety, jo, že tam každá druhá věc byla brána jako mýtus, tak ty vykopávky, jako prostě vykopaný Ninive, jako Babylon, další věci, dnešní jako vykopávky. Takže dá se říct, že ten trend je pořád jakoby potvrzování toho, jak je Bible pravdivá. Myslím si, že takovou svoji renesanci zažila i v, co se týče jakoby té vědy, tak ona byla nějakou dobu docela znevažována, nebo jako, když bych řekl, takový ten osvícenecký věk tu Bibli jako trošku jako dehonestoval, ale dneska je prostě vidět, že to bylo celkem hloupý, že prostě spousta těch věcí a i takový ten jako nebo takový to pojetí toho původního darwinismu, že ta Bible prostě je mnohem dál v tom a že jako naopak ty prostě takový ty nový vědecký výzkumy potvrzují docela autentičnost mnohých těch biblických výpovědí. A naprosto se to nedá srovnat s jinýma svatýma knihama po celém světě, až už třeba těma hinduistickýma, jo, kde jako svět je nesen na hřbetu velbloudu a tak dále, nebo slonů a tak. Jo. Takže prostě tady vidíte jako obrovský rozdíl, úplně diametrální. Ale jo, tak jdeme k nějaký konkrétní věci, kterou jako si můžeme ukázat na to, třeba s tou prací, s toho starýho, s tím starým zákonem, mám tady ten příběh Genesis 12, 10 až 20, nebudu to číst, ale je tam ten příběh o tom Abrahamovi. Já jsem tady měl to kázání někdy v červnu o tom, jak vlastně Abraham sestoupil do Egypta, protože tam byl velký hladomor v té zemi, ve které, nebo v tom, tam v tom Kenánu. Sestoupil tam a on tam sestoupil a dostal strach, že by mohl být, že má tak krásnou ženu, že by mohl být prostě zabit. A tak si prostě vymyslí, aniž by se za to modlil, aniž by prostě nějak do toho vtáhnul Pána Boha, tak prostě tý ženě prostě řekne, hele, ty jsi krásná, až tam přijdeme, tak jsi moje sestra a oni mě nezabijou a možná se budu mít i dobře. Kdybych to jako parafrázoval. Jo. A tak se to stane, oni tam sestoupí, ona skončí ve faraonově prostě harému a nakonec pán Bůh začne prostě jednat, ten Abraham s tím ale jako vůbec nic nedělá, není tam ani, že by k něčemu zrál, naopak je tam napsáno, že měl velbloudy a tak, že prostě se měl jakoby dobře, ale pán Bůh do toho najednou zasáhne a postihne jakoby toho faraona. Nejedná úplně s tím Abrahamem, jedná s tím faraonem, který by si to ale zasloužil, jo, v tuhle tu chvíli. A jedná s tím prostě faraonem, faraon je nějakým způsobem postižen, jo, a vlastně nechá si Abrahama prostě předvolat a říká mu, co jsi mi to učinil, co jsi to prostě udělal. Jako. Měl pocit, že se ničím jako neprovinil, a jako i správný pocit. Jo. A takhle se to prostě vysvětlí, on ho propustí, nic mu neudělá, nějak ho nepostihne, nic tohle z toho vlastně ho propustí. Ještě mu nechá všechno to, co si tam vlastně, to, co tam jako získal, vrací se zpět. Pro Abrahama z toho nevyplývá jakýkoliv postihy, nějaký boží, že by pán Bůh spíš jde o to, že postih čistě jako toho faraona. A teď jako otázka, jak je tady to možný, když ještě ten Abraham to pak udělá za nějakou dobu znovu s tím králem Abimelekem. Tak to je něco, co si promítneme my, máme na tím takový otázníky, otázky a tak dále, ale otázkou je, jak se na ten příběh dívali Izraelci v té době, když byli v Egyptě. Potom, když vlastně tam se stoupili v době, kdy vlastně Josef
nějak se setkal s těmi svými jako bratry. Jo. Jak oni to brali, když tam prostě byli potknutou toho faraona, jak oni se na to dívali. Oni možná tak úplně neřešili nějaký Abrahamovo prostě selhání, ale dívali se na to, že Pán Bůh, ať už tím Abraham to jako bylo jakkoliv, že se ho zastal a že ho prostě vyvedl z egyptské země. Byl hlad, on tam přišel, oni tam taky se stoupili prostě v době hladu a zase byli to, jak se prostě oni na to dívali. Jo, takový jako zajímavý tady tohleto srovnání. Jo. Protože vlastně pro ty Izraelce to byla jediná Bible, kterou oni měli. Když ještě než Mojžíš přišel s tím vysvobozováním, tak vlastně jediná Bible, ať už v ústní nebo už i psaným textu, já teď tady to nechci jako řešit, tak vlastně pro ně to byla jediná Bible. Oni tam měli zaslíbení, který budete číst na konci, kterou čteme na konci prostě knihy jako Genesis, tak to je prostě něco, co, jak k ním to prostě aktuálně prostě jako mluví. Jo. Tak to je taková prostě parafráze. Jo. Ale jo, můžeme se teďko vrátit, k těm, tady k těm otázkám, které jsem tam předtím měl. No, jako zkuste to vy, jo, zkuste, jak to k ním asi muselo mluvit, když teda viděli, že ten Bůh nakonec toho Abrahama prostě vyved ven. Když oni měli to zaslíbení, jo, to zaslíbení, když se na to podívám. Aha. Já nevím, tak jste asi v obraze, asi o čem mluvím, nebo? No, jak oni to mohli vnímat, že jo, pro nás to je zajímavé kázání v tom, jak tam ten Abraham, jako, co tam prožíval, sehlal, co asi ta Sára, že jo, ten její hlas tam jako vůbec není slyšet, on je chudák, jo, tak my tady to řešíme z pohledu dneska, dneska, ale vlastně pro ty Izraelce, který byli v Egyptě, který tam vlastně otročili tomu faraonovi už tady v této době, tak vlastně pro ně tady ta část toho písma měla určitou výpovědní hodnotu. A jakou asi myslíte? Ano. Ano. Co je v tom mohlo jako zajímat tady v tom příběhu? No, tady ty paralely, které jsou v tom příběhu o tom Abrahamovi a o tom vlastním příběhu, který oni zažívali prostě v Egyptě. No. Takže pro ně to bylo takovým podle mě velkým povzbuzením nebo takovou jako výzvou, že pro ně to prostě bylo kázání, oni tomu rozuměli, jo. Že během toho hladu, kdy vlastně oni tam přišli, jako tak vlastně věděli, ale tak když se Pán Bůh postaral o toho Abrahama, byť to ještě takhle tam nějak podivně spackal, tak se prostě postará o nás. Věříme tomu, jo? Mohlo to takhle jako na ně působit. Oni to mohli číst tady tohletou optikou, že prostě, že když to jako řeknu, tady ta kniha Genesis, jak jsem řekl, to byla pro ně jediná Bible, jo? Kterou oni měli. Oni ještě neměli ty další stránky nebo knihy Starého zákona. Tak to byla taková jako nadhozená otázka, tak asi to nebylo úplně srozumitelný. No. No jasně, ale já to dělám jako vzhledem jako k nějakému času, že jenom jak tady ten příběh mohl k ním mluvit bez toho, aniž bych musel mít kázání o tom, jak to... No. Mhm. Že se postaral, že on... No, tak on, jo. Ona to teda byla jako jeho sestry, jo. Oni měli stejného otce a dvě matky, ale byla to hlavně jeho žena, ale tam je ten zakopaný pes, ona to byla hlavně i jeho žena a tu zapřel.
A v tom to bylo jako to, ale jak Pán Bůh jako tam zvláštně jako jednal. A vlastně co si oni z toho, jo, jestli mi rozumíte, co si oni z toho příběhu mohli vzít do té svojí situace, jo? Že je to určitá paralela, no. Že je prostě vytáh a dokonce i nezávisle na tom, v tomhle tom oni byli v lepší situaci, protože oni nic neprovedli. Jo, oni prostě za doby Josefa tam prostě přišli, byli tam nějakých 400 něco let a pak prostě přišel tady ten okamžik. Jo, ale pojďme se teďko vrátit a tím bychom tady tou diskuzí bychom to dneska ukončili a pak příště bychom začali přímo jako knihou Genesis, kterou byste si teda měli přečíst. Tak když se vrátíme k tomu starému zákonu, vzhledem k tomu, co jsme si teda dneska řekli, tak váš pohled na to, jestli by vám nakonec teda nemusel stačit jenom ten nový zákon a po případě jako pro někoho z vás, kdo třeba jste se někdy prokousávali těmi knihami starého zákona, jestli tam teda není něco, co je pro vás tam překážkou, co vyloženě se vám tam jako těžko nějak proráží, nebo já nevím, třeba rodokmeny, řeknu, jo, tak asi. Jo, tak to je taková nadhozená otázka, no. Nebo je tam pro vás jako nějaká propast. A nebo naopak, prostě máte způsob, jak vlastně čtete tady ten starý zákon a máte způsob, jak si to vlastně pro sebe všechno. Tak jo, tak já začnu asi nejdřív to. Je tam teda něco, co je tam pro vás překážkou ve starém zákoně? Mhm. Jo, no jasně. Až půjdem do knihy soudců, tak to bude zajímavý. Jo. Jo. A chceš ten mikrofon? Tomáš, aby to bylo v tom. Tak jenom jsem říkal, že vlastně je to opravdu občas drastický, že to je někdy 15 plus nebo až 18 plus, jako by to čtení, a že ale musíme vzít v úvahu ten kontext té doby, která prostě měla úplně jiný etický hranice, než máme my. A druhá věc je, že vlastně mnoho těch těžkých věcí bylo jakoby sklízením toho, co lidé po celá desetiletí a staletí zasevali. Takže když tam pak čteme, jak Pán Bůh nechal vyhladit celá města skrz Izrael, tak to bylo vlastně sklízení toho šíleného krve pro lidi a násilí, který se tam dělo třeba 100-200 let a nedali a nezastavili se, než až přišel ten soud. Ale jinak, myslím, tak chtěl jsem jenom hlavně říct, že jsou tam opravdu těžké místa ve starém zákoně a některý nikdo z nás úplně neumí jako úplně 100% vysvětlit. A setkávám se s tím někdy v církvi, to mě asi zajímalo, že lidi řeknou, my skoro nečtem starý zákon, já mu nerozumím, jo. Nebo možná, když se děti z besídky znají víc starozákonních příběhů, než někdy dospělí. Jo. Ale je to škoda a prostě je to, jak říkal Hinek, že nový zákon nejde v plnosti pochopit bez starého zákona. Prostě některé věci vůbec nejdou pochopit bez těch souvislostí. Teprve pak se najednou otevře úplně nová hloubka toho, co vlastně evangelium znamená. Kam to mám dát? Nebo někomu dalšímu, kdo by... Tak já se vás zeptám, čtete si sami starý zákon a dává vám to něco? Nemyslím teď, když třeba Hanka dělá věci do besídky, nebo když, já nevím, co, chystáte nějaký extra program, ale jen tak jako pro svůj užitek, jestli k vám Pán Bůh skrz to mluví. Podat mikrofon. Já musím přiznat, že já si myslím, že bych snad nikdy nepoznal Boží lásku a milost plnosti, kdybych nečetl starý zákon. A dobře, čteme v Novém zákoně, že Ježíš za nás zaplatil a to je ten největší jakoby důkaz Boží lásky.
A já, když jsem se obrátil, pocházel jsem z nevěřícího prostředí a poprvé jsem četl příběhy o té ženici, zoložnici a tak, tak jsem to celý proplakal. Ale později já jsem asi víc času proplakal nad Starým zákonem, když jsem četl pasáže, že tak jsem tě miloval, že pro tebe jsem obětoval Egypt, tak když člověk čte všechny vlastně starozákonní proroctví, kde Bůh vlastně říká všechny svoje soudy a naprosto právem, ale pak říká a stejně se na tebou slituju stejně ti učiním milosrdenství a moje srdce krvácí a já jsem třeba přesvědčený, že opravdovou podstatu a plnost boží lásky bez starého zákona člověk nemůže poznat. Že pak to člověk přefiltruje takovým tím humanistickým, a teď nemyslím tu masarykovský humanismus, že Bůh je, a protože Bůh je, tak my jsme lidi, ale takovým tím laciným, humanistickým to. Takže pro mě Starý zákon je učebnice boží lásky a božího milosrdenství a slitování a ty nezastupitelný. No, je to tak, když tam jako natvrdo vycházejí jakoby ty boží soudy, které se uskuteční, jsou tvrdý, ale hned přichází prostě v zápětí jako boží milost, která nemůžu říct, že by cokoliv bagatelizovala, protože tam ty soudy fakt vyplynou a jsou velmi tvrdý, jo. Tam opravdu tečou potoky krve, ale pak přichází prostě boží milost, která to celý jako dokáže překlenout a Pán Bůh vždycky dává naději. Jako kdyby ty lidi nikdy jako nezahnal úplně do kouta, teďko myslím ten svůj lid Izrael, a dá jim cestu, dá jim světlo na konci tunelu, nějaký výhonek od někud a jde se dál a jdeme a zkusíme to znovu a jedem. Jo. A už se nedívejte dozadu, prostě dívejte se dopředu a ano, Kájo. Že chceš mikrofon, dobře. Ještě jeden konkrétní příklad jsem chtěl říct, třeba s Hankou, teďka jsme z toho byli úplně nadšený, že když třeba jsme četli ve Starém zákoně, a často se to opakuje, že Bůh řekl, že ty, co obmýšleli zlé, tak to obrátím na jejich hlavu. A já se přiznám, že dlouhá léta jsem v tom viděl takovou jakoby, skoro jakoby pomstu, odplatu za to zlé. A vlastně teprve až po několika letech nám došlo a konec konců i ze zkušenosti z vlastního života, že někdy dokáže člověk sám nezažije na vlastní kůži to, co dělá, tak mu nedojde, jak zlý věci dělá a nemůže z toho činit pokání. A najednou já kdykoliv tohleto čtu, tak třeba už v tom vůbec nevidím tu pomstu, tu odplatu, ale vlastně tu boží milost pro lidi, aby jim něco došlo. A čím jsem starší ve víře, tak daleko víc jako přicházím tomu Starému zákonu na chuť, jestli, pardon, se to takhle dá říct o Bibli. Tak já mám třeba osobně radši i dokonce ten Starý zákon než ten novej, protože já tomu novýmu vlastně asi hůř rozumím. A fakt mě jako mnohem víc oslovuje Starý prostě. Mně se hrozně líbí třeba tam ta pospolitost, jako jak se jako skrz to, i skrz ty příběhy, jako vlastně potom ukazuje, jak Bůh si to, jako by si to přál mezi lidma, jak vlastně touží potom vzájemný, po těch nějakých hezkých stazích mezi lidmi, že to tam jako vyplývá mi z těch příběhů, nebo já nevím, je takový jako hrozně obecný, ale třeba si pamatuju, když se to člověk jako představí, třeba když tam nosili ty oběti, že jo, za ty své hříchy. Takže jak to mi taky jako kdysi napadlo, když jsem to tak četla, jakože vlastně, když potom museli, když ten kněz tam podřezal to nevinné zvířátko s těma očičkama za to, že on udělal něco zlého, jakože vlastně musel, že musel vidět, že vlastně někdo jiný trpí vůli němu, jako úplně nevinný prostě zvířátko, teď on to měl před očima a jak to muselo být hrozný, nebo jak by to pro ně bylo hrozný, kdyby musela jít nechat zabít nějaký hezký zvířátko nevinný vůli mýmu hříchu. A že vlastně, jako jo, vlastně to je i Ježíš, jo, potom, nebo je to hlavně Ježíš, ale jak vlastně to učilo tím život tak prakticky, jako si ošahat ten zákon jako tím vlastním životem, že to pro ně nebyla žádná, nebo i slovo, ale že jako to prožívali, že
všechny ty svátky, které slaví, že jako vlastně prožívají něco, že se to ošahává úplně jinak než my, že my to čteme a oni v tom žijou. Tak jako pro mě to je takový, že o taky mě taky mluví. No. Jo, proto je to tomu tak. Rozumím, je víc než... Ano. Takže nejenom jakoby ta oběť, ráda, nebo já mám tomu takový vztah, že to je to, že když člověk vidí, jak to zvíře krvácí a ty očička a tak dále, to je prostě jasný. Vzhledem k tomu, že teda zkusíme, aby to i dejchlo do té pospolitosti jako těch Izraelců. Když půjdeme do toho, do těch prvních pěti knih prostě Mojžíšových, tak abychom i viděli do toho, do té jejich komunity, do toho, jak prostě oni žili, trošku i do těch jejich svátků. No. Já teď čtu celou Bibli od začátku a jsem teda ve Starém zákoně a jsem ve Samuelově knize, ale kde se prostě odehrává, že, příběh Davida a Saula především. A co si beru hodně ze Starého zákona je postoje různých lidí, i když si prožili jako kdo ví co. A třeba David, no předtím než byl David pomazaný, tak byl pomazaný Saul. A Saul byl král navzdory tomu, že Bůh si to jako úplně nepřál. On ty jako Izraelci byli, že chtěli krále prostě jako lidskýho a Bohu se to úplně nelíbilo a řekl, tak dobře, prostě dám vám Saula a tak tady ho máte. A možná se to potom podepsalo na tom, kdy Bůh jim ukazuje, tak takhle to vypadá, když vám krásně králuje jako muž. A David potom, když už jako Saul se vymykal jakýmkoliv jako to, co měl dělat, tak Samuel ponomazává Davida. A místo, aby David nastoupil hned jako král a Davida se hned svrhli, tak David jakoby docela se drží od něj jako a má k němu jako respekt tomu Saulovi, protože on neustále dvakrát mohl dokonce i zabít a řekl, že to neudělá, protože Bůh ho prostě pomazal. A kdyby to udělal, tak zřešil proti Bohu a jeho rozhodnutí. A pak dokonce, i když Saula zabijou jako ve válce, tak on ho zabije jeho voják, protože si to Saul jako přál. A pak ten týpek, který to viděl, tak to šel říct Davidovi. A David ho nechal zabít to posla, protože se tím jako vychloubal, že Saul je zmrtvej. A on jak si mohl jako sáhnout prostě na Saula pomazanýho. Takže třeba Davidův postoj na to, že i když Saul totálně jako magor na konci, prostě bál se všeho, co šlo, tak David se jako dokonce jako, a nakonec nad tím i truchlí, že jako zemřel. Že si prostě udržel před ním ten respekt a to, že byl prostě boží pomazaný a je to boží rozhodnutí, že on tam jakoby sedí na tom trůnu. Takže to je postoj, který si můžeme učit i my skrz tyto. A to je jeden z X, který celý genezis vlastně o tom, jak se dá jako zachovat soudci taky prostě, Samson a tak dále. Jo, děkuju za tuhle tu připomínku. No, právě v těch příbězích vidíme i někdy, jako jak vlastně, jak Bůh jedná i různě. Jo, že vlastně máme jeden příběh, kdy se to děje tak a pak je nějaký další příběh, kdy se to děje úplně onak. Jo. Že vidíme i různý situace, když Pán Bůh jako nějakým způsobem jako zasahuje, ale jsou tam nějaký jako stálý nosný principy, který můžeme prostě vidět. No Honzo? Já slyším. Tady hraju s mikrofonem. Já si myslím, že celý Starý zákon z popisu těch knih, že každá kniha je jedinečná a každá kniha má jiný jako důraz. A mně se to strašně líbí, ta úžasná pestrost. Tady se hodně vystihuje jako taková přísnost těch božích zákonů v porovnání s tím novým zákonem. Já mám strašně rád knihu Genesis, taky mám rád knihy, jak tady povídal Vojta. A co mě osobně nejblíž jako je určitý tajemství, teď jsem třeba slyšel to, co řekl Albert Einstein, že co se do člověku dokáže, co je největší, jako co pro něj bylo největším ziskem, je odhalit jistý boží tajemství. A třeba v knize Přísloví je psaný, že boží mocí je věci tajit. Moudrostí králu je věci správně rozsuzovat. A já si říkám, jako co já jako člověk tady v mojím životním poslání a úlohou, jaký mám správně naplnit, abych byl bohulibej, abych skutečně se dokázal Bohu přiblížit.
Co mi je velkým tajemstvím jako osobně, je, proč jsme stvořený, proč jsme omezený nějakým způsobem tělem. Mě strašně fascinuje Eliáš, Mojžíš, Ježíš, 40 dní půstu a vůbec toho celkového oddělení se těla a ducha, že jo. Vy to tady určitě všichni znáte, co já vám budu povídat. Ale já si říkám, jak já se skutečně můžu k tomu přiblížit. Chci studovat teologickou školu. A tak trochu se bojím toho, že to je další nálevárna informací. Já bych strašně rád a pochopení nejenom celého starého zákona, ale vůbec Bible jako takového, jak to můžu aplikovat. Jak skutečně ta boží moc, aby, já nechci, aby, no někdy potom taky to už je možná špatný motiv, aby ta boží zjevená moc byla prostě, aby jsme ji žili. Jo. Možná něco špatně chápu, možná zbytečně kladu důrazy, ale já už budu končit. Jo. Jo, děkuji Honzo. Tak hele, čas nám oponou trhnul, tak to je vidět, že už je čtvrt. Tak bychom mohli teďkon, pokud teda nikdo nemáte nějaký vážný dotaz nebo nějaký doplnění, který by, ano, Kájo? Kdo? Mhm. Že ty příběhy, za to vypnul. Že ty příběhy jako Pán Bůh kolikrát nehodnotí, jestli ten člověk něco udělal dobře nebo ne. Že vlastně i to je takový, že musíme hledat, nebo po tomto jako čistém otevřený, kontextu no. Je to otevřeno. Třeba i, já si pamatuju, jak jsme četli třeba v soudcích, jako jak se tam jako fakt ty, v těch dobách, když neměli, když potom tam neměli krále, že jo, ještě. Neměli, a to tam asi stokrát no. Napsaný. Já vím. Já jenom, že každý si šel ale ne, cestou, že každý si dělal, co chce, ale no. Vlastně, jak se to tam úplně jako, jak se chovají hůř a hůř, potom tam to vlastně, nebo ten jeden z těch nejhorších příběhů je, když tam jako tu nějakou ženu, nějakého toho Benjamince znásilnili a ještě prostě úplně hrůza, prostě to město se tam zachovalo strašně, tam, že už na nějaký ten, k těm rodičům, nebo už nevím, ale prostě jak vlastně z toho i vyplynulo, nebo tam vůbec jako kdyby nebylo to, jak to Pán Bůh vlastně hodnotí, jako přímo. To vlastně člověk musí přemýšlet, jako vůbec z toho celého kontextu a jak zná Boha a vlastně hledat, jak to mohl Bůh vidět, nebo prostě to se mi líbí, že tam není jako to zhodnocený Bohem kolikrát vůbec. Že třeba někdo se nějak zachoval, ale není to tam přímo zhodnocený. Jako, někdy jo, někdy ne, že jo? Že to je takový, jako hledat v tom, to je hezké, no. Tak, že mi kolikrát to až překvapilo, co tam je napsané a že vlastně vůbec nic Bůh tomu neříká, jako, nebo jak to má no, být. No, že se s tím textem musíme jako vlastně vyrovnat sami, protože tam není to boží hodnocení a to je to, co budeme dělat v těch následujících seminářích, že budeme brát ty jednotlivé knihy a budeme se těch textů a těch částí dotýkat a budeme se o tom bavit. Tak jo, tak můžeme teď se modlit. Když tak to můžeš, já nemyslím, jestli jsi to vypnul. Tak to klidně vypni. Děkuju. A můžeme se teďko modlit, můžeme Pánu Bohu